Ahoj, zde je Vidlák. Vítám vás na internetu a na YouTube. Vítám vás v novém roce. A toto je neplánované video, neboli breaking news, které jsem nechtěl točit. Ale pak jsem, jak se to tady dělám, tak jsem si řekl, a třeba by to někoho bylo zajímalo. Vidíte, je to neplánovaný, ani jsem se nevoholil, ani jsem se nenamaloval. Světlo je tady tragický, prostě něco tady dělám a řekl jsem si, že vám to ukážu. Já už jsem vám ukazoval, že když se vrtá, tak je dobrý. Třeba když kolega s vysavačem si tam takhle dá vysavač a vy jak to vrtáte, takže on vám to zachytává, aby vám to tam nepadalo dolů. Nebo si tam můžete nalepit papír. A teďko tady dělám takovou větší akci. Dělám tady takový prostup z jednoho patra do druhého a tam budu dávat trubku vzduchotechniky. Je to takovejhle nějaký prostě ten strop má takovouhle tloušťku a já se tam potřebuji provrtat, probrousit do druhého patra. A samozřejmě, když brousíte flexou, kde tě mám, tak to dělá doslova šílený bordel to dělá. Velký nepořádek, česky řečeno. A nemůžu tady, protože tady je pokoj, tak tady nemůžu s tím brousit. Tak vám chci ukázat, že jsem si tady udělal takový ochranný stan. Pojď kamerou, ukážím ten ochranný stan. Já rozsvítím, abyste ten stan viděli. Takže takhle to vypadá. Tady už trošku to mám jako probroušený, ale udělal jsem to špatného rozměru, takže já to budu tu díru zvětšovat. A prostě, aby mi to neprášilo, tak jsem si tady udělal z igelitu takový stan, takhle jsem to všechno olepil. Do toho stanu jsem strčil hadici z vysavače. A když pustím ten vysavač, tak uvidíte, že se ten igelit nasaje, protože tam vznikne podtlak. Tak. Doufám, že jste ten podtlak viděli. No a teďko tedy si vemu flexu. Proplížím se tam rukama a budu tam řezat a samozřejmě budu vysávat a slibuju si od toho teda, že ten nepořádek, že ten prach mi sem nevlítne do místnosti. A díky tomu, že tam bude ten podtlak od toho vysavače, tak vlastně ono by to mělo takhle těma mezírkama nasávat dovnitř. Samozřejmě bruska bude trpět hodně, ale to je taková už jako výběhová. Mám dvě funglovky mám nový. Takže já to teďko pustím, takže teďko se asi neuslyšíme. Já se tam takhle zanořím, tady vidím, mám takovou čáru, takže já ji takhle projedu. A tak jdeme na to, jo? Jo. Počkej, musím pustit vysávadlo. To byl takový test. Vidíte, že většina toho prachu zůstala vevnitř a vysála se, protože pokud tady vidím nějaký v oblaky, tak tady žádný nevidím. Že jo, kamero? No, máš pěkný ruce. A prášilo to ven? Ne, ale takhle by to vypadalo asi uvnitř. Ukaž ruce. No, já jsem měl ty ruce vevnitř. Ukaž z druhé strany. No, takhle. Jo. Takže já si to tady v klidu teďko rozřežu, no a pak vám ukážu ten krásný výsledek. Tak jste to viděli a teď se na to podíváme. Takže takhle to dopadlo a já si myslím, že to dopadlo celkem dobře. Tady to už nějak odvrtám a vylámu to spíš šroubovákem a myslím si, že už bruska toho tady víc neudělá. Tak to je dneska všechno, doufám, že to pro vás bylo užitečný, bylo to takový neplánovaný video. A samozřejmě, protože je nový rok, tak vám přeju, aby se vám dařilo kutit.
a abyste si na začátku roku udělali nějaký takový plány a ty plány si postupem roku vylepšovali a šli za nima. A já jsem si udělal takový plán, že tady udělám takovou, jako takový větrání, tak si ho tady dělám, to větrání. Tak, to je dneska všechno, mějte se krásně, užívejte si život, ať se vám daří a ahoj. Ale to ještě není všechno, nakonec jsem se rozhodl pro inovaci, a to sice, že tady jsem si udělal takový díry na ruce, a potom se mi ta bruska daleko jaksi obratněji ovládá. Takže ukážu ještě jeden pokus. A hlavně koukej, jaký je tam podtlak. Je. Jo, vidíš ten podtlak? Jo. Ten podtlak hlavně. Je. Tak co tomu říkáte? To už je na hranici dokonalosti. No to jo, vidláku. A teď se jdeme podívat, co jsem tady vyrubal. Takže prosím, dámy a pánové, už jsem 10 cm ve hloubce a zbývá mi pouhých 25 cm. Teda. Ale já to dám. Tak to je dneska už opravdu všechno, mějte se krásně a ahoj. Tak to je mazec. To zipíš.